zabíjet tak, že se chceš zlepšit, nebo si můžeš vyzkoušet všechny pozice, je to na vás. No a samozřejmě je to tak jde, může. Bravo, bravo! Ještě aspoň dvě. Thank you.
Paťo. Dobře o tom. Pánové si. No, pravdu, dělej. I podle mě hrabě. Rychlosti. Neviděl. Pojď, jdi si ten balón. Nevadí, jdi, jako jsem, pojď, vyšlo.
hráčům, jo? S jedním dopadem ve vápně.